To asi odevírá trošku jinak, než jsem čekal. To je bedna jako kráva. Já nevím, zajímá vás ta deska vůbec? Já si myslím, že asi ne, že asi středem pozornosti bude tady leta. Pojď ven! Jak slyšíte, je to plechový. Problém je, že když si do toho dáte kafe, tak vám to touhle dírou vypadne ven, jo. Takže, a hele, tady něco. Ne? To rozebrací nebo není? Nevím. Ale jde to blbě. Žádné překvapení tam není. Každopádně rozebírací to je. To je za materiál. Se těžko odhaduje takhle od oka, chemik nejsem. No, dobře, tak. Tadle je přeska na pásek a upřímně řečeno, takovouhle těžkou věc bych teda jako nad pytlem nosit nechtěl. Láska, jestli to zachrání ten výkon toho procesoru. Takže, tam máme ten procesor. Modří už vědí. Budeme muset i do té desky. Ty brdělo, jak se to vyndává. Gravitace byla vždycky mým přítelem. Tak. Procesor máme osazený už v desce. Tak samozřejmě na tomhle videu tam nebude vidět nic extra, protože tak si ten přístroj, kterým to točím, nedává, ale to je celkem jedno. No nicméně destička vypadá hezky. Pojďme. Tak. Máme tady Crosshair 5 Formula s hyperchlazením napájecích obvodů tady, takhle, pěkně. Samozřejmě chipset, ale teda tak bych čekal, že aha, je totiž severák tady pod tím, nevím, jestli je to dobře vidět, ale tam je prostě pod tím chipset, jo. Druhá část, čili SB950, je tady. Pod plíškem tady máme nenápadně ukrytej XFI 2 Supreme FX. Z těch zajímavých věcí, co je tady na té desce, je určitě hodně zajímavá tadyhle ta síťovka, protože to je Intel síťovka. Může to znít vtipně, že jako Intel síťovka na desce pro AMD procesory, ale co si budeme povídat, Intel umí síťovky dobrý, že jo? No nic. To je pro tuto chvíli vše.